Děkuji, učtivě, dobrý večer. Dobrý večer, děkuji, učtivě. Prosím vás, na TikToku byla taková anketa, ptali se asi 9 žen, koho by raději potkali v lese, jestli medvěda nebo muže? 8 jich řeklo, že medvěda. 8. Za prvé ten hnus, že muž je sloučený s šelmou. Vyberte si medvěda nebo muže, to je strašný. Na druhou stranu některé ty ženy argumentovaly, že viděla medvěda několikrát a nikdy ji neubližoval ani neohrožoval. No to je pravda, že ho vidí v zoologický, tam ji ohrozit nemůže, ale samozřejmě v lese je to jinak. A do toho mě zaujalo, že se teda ptali amerických správců toho národního parku některého. A oni říkali, že to není taková legrace s medvědem, že je ten malej černej. A radili těm ženám, že když uvidí toho malého černého v lese, takže je dobrý dělat hluk a tak jako dávat najevo, že mu neskřížíte cestu, ale hluk. A když prej se k vám přiblíží, tak ho máte mlátit vším, co je po ruce. Radili těm ženám, radili jim, ať mu dávají přímý údery, to mě zaujalo. Žena, která neumí hák, hele, tak jako s tím méďou si neporadí. Ale říkali, to je ten malej černý s hnědým, s grizzlym, tam prej to neplatí. Tam doporučovali těm ženám, aby byli ticho, lehli si na břicho, mají si nechat ruksak na zádech. Takže když půjdete do lesa, berte si ruksak, kdyby tam byl medvěd. A rozkročit nohy, aby vás prej nemohl snadno otočit. A důležitý je, on si chce asi prohlídnout, jestli to je k žrádlu, takže má se počkat, i když odejde ještě chvíli, on se prej rád vrací. A když by to byl lední medvěd, tak na to už prej je nejvýstižnější jenom ta říkanka, ten je nejútočnější, že se říká, u černýho bojuj, u hnědýho lež a u bílýho ledního dobrou noc.